Tak, zdá je tady Staroida. Zkouším, jak ten mikrofon bude fungovat venku. Jsem na procházce teďka s prckem. Hejbe se to, viď? Drž se. A můžeš tam skákat a ono se to takhle bude hejbat. No a uvidíme, no. Ještě na ten mikrofon je nástavec takový proti větru, ale to je takováhle velká koule a to bych tam dát nemohl, no, protože mám na tenhle telefonu mám na obou stranách vždycky u kamery je ten jack na mikrofon, ale zlobí mi to do záběru. Chceš tu? Pětičko? Pětička, pětičku? Dobrou chuť. Prce chci dát svačinku. Já si pak něčeho napiju. Zamáváš tu kamery, ukážku? Pěkně, ahoj. Vidíš, tam jsme my dva. Tady, koukni. Tady. Ahoj, papa. Papa. Ta kamera je na houpacím koníku, tak co jsem dal blbě. Tak. Myslel jsem, že dneska budu natáčet nějakou session seanci v noci zase, ale to spíš si prolehnout, protože teďka vzniká docela pěkný video. Prcek tam má jako zábavu, kouzačka je sice mokrá, ale může po ní házet kamínky, takže to je v pohodě. Tak už se to sype. Mikrofon jsem, zkusil jsem si to, vypadá, že funguje dobře, no když nefouká vítr, tak je to pohoda. Doufám, že vyšly pěkněji záběry týho. Lanovky, má ještě krátké nohy, no, protože sám to pořádně nechytne a sklouzne z toho, no, ale i tak to je sranda, no. Co, ještě? Ne. Už jsme tady docela dlouho, takže už to zabalíme, vyrazíme domů s mámou a užili jsme si tohle, ten jarní den docela pěkně, vedro jak blázen, no. Chudák má ještě dlouhý tričko. Tak zdar.